pořadí se jednalo už o 69. ročník tohoto šampionátu. Letos ale poprvé zamířilo mistrovství do Jičína. Jsme vlastně teďka šestým rokem obnovili tradici, kdy vlastně postupně od veřejného závodu po malé závody, po loni už jsme dělali mezinárodní závod C2, tak jsme letos dostali důvěru a děláme mistrovský závod, který je úplně pro nás top. Aspoň diváci uvidí, jakým způsobem jsme mohli připravit tu trať a jaká bude prezentace samotného města. Pro závod vybrali organizátoři trať v lesoparku Čeřovka. Jeden okruh byl dlouhý 2,6 km a závodníci se museli vypořádat s převýšením až 70 metrů. Cyklokros není přesně daný kilometrama, ale celý ten závod se směřuje k tomu, aby trval hodinu. Takže po dvou okruzích rozhodčí určí, kolik se pojede kol. Zlatou medaili si mezi ženami odnesla 36-letá Pavla Havlíková, která titul obhajovala po sedmé. Mezi muži si poprvé pro vítězství dojel ve 42 letech Emil Hekele. Já jsem ráda, že to dneska vyšlo. Závod jsem si náramně užila a hlavně ty diváci tady. To bylo teda prostě neskutečné. Možná rozhodlo srdce dneska a díky tomu, že jsem strašně moc chtěl, kluci to mají ještě samozřejmě před sebou, takže to srdce asi rozhodlo nejvíc. Letošní závod se musel obejít bez trojnásobného mistra světa Zdeňka Štybara. I tak ale po celou dobu panovala skvělá atmosféra, která hnala cyklokrosaře do cíle. Michaela Vančurová, Televize V1.